Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Uplynulou sobotu proběhla pátá celostátní konference hnutí SPD, která zhodnotila mimořádně úspěšnou politickou práci od vzniku hnutí v roce 2015 a zvolila předsedu a své předsednictvo na další 3 roky. Místopředsedou byl opět zvolen inženýr Radim Fiala a dalšími členy předsednictva byli zvoleni poslanci Radek Rozvoral, inženýr Jaroslav Holík a inženýr Radovan Vích. Volba orgánů hnutí proběhla tajným způsobem. Delegátům konference zaslal zdravici prezident Miloš Zeman. V průběhu konference zazněly projevy členů frakce Evropského parlamentu, sdružující vlastenecké politické subjekty, včetně SPD, Gerolfa Anemance, belgického europoslance a předsedy frakce, a Žile Lebretona, francouzského europoslance a člena Front National. Delegáti naší konference přijali usnesení, ve kterém mimo jiné uložili předsednictvu hnutí regionálním klubům a všem členům udělat maximum pro přípravu úspěšného výsledku hnutí v následujících komunálních a senátních volbách a ve volbách do Evropského parlamentu. Delegáti zároveň uložili všem členům maximálně propagovat na veřejnosti program hnutí SPD a přispět tím získání nových příznivců hnutí a podpory programů na veřejnosti. Jednání a výsledky tajných voleb potvrdili mimořádnou jednotu hnutí SPD, které jde za svým programem důsledně jako sehraný tým. Co si o tom myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte a já vám přeji krásný den a těším se na další spolupráci.